Obrnicích se v sobotu konaly povedené slavnosti. Byl to jejich již 13. ročník. Co všechno jste pro návštěvníky připravili? Tak mají tady dost atrakcí, jsou tu skákací hrady, kolotoče, jsou tu koně, mohou jezdit na koních, máme tady laserovou střelnici, no a další. Ale pochopitelně tady občerstvení, takže každý má možnost si dát to pivko, limonádu, děti, mají tu langoše, klobásy a naše vlastní, zlatnický vlastně, ne obrnický, ale zlatnický, myslivci připravili fantastický guláš. Tak se na ten gulášek podíváme blíž. No jako tradičně jsme připravili kančí guláš, ten děláme každý rok a připravuje náš řezník tady pan Kubala. Věřím tomu, že se mu zase dobře pove, tak snad bude dobrý, no. Tomu věříme, ale přesto jsme se ještě zeptali strávníků. Ahoj Martinku, jak ti chutná guláš? Dobrý. Koukám, že už máte skoro prázdnou misku, jak vám chutná? Guláš velice dobrý, pán kuchař je velice šikovný. Skvělý. Ale nejen jídlem je živ člověk. O různých atrakcích již padla zmínka. Ani to ale nebylo na slavnostech vše. Vy tady se dneska staráte o návštěvníky obrnických slavností. Co jste pro ně připravili? Já jsem z Obrnického centra sociálních služeb, takže jsme tady pro ně připravili stánek, kde si můžou vyrábět děti, můžou si přijít udělat srdíčko, tašku nebo tak něco. Jakub Zaspal se svým týmem dorazil rovnou ze zápasu. Hrají fotbalovou první B třídu. A kluci byli v dobré náladě. A co jste slavili? No výhru samozřejmě. Mezi prvními hosty dorazil v předstihu imitátor Petr Jablonský. Tak jsme měli trochu času si s ním popovídat. Pane Jablonský, co jste si připravil pro návštěvníky obrnických slavností? No tak já jsem si připravil návštěvu známých osobností, která se bude skládat z nejrůznějších osobností, jak z politiky, z kultury, to znamená herci, zpěváci. Většinou i trošku lidi rozhodují, kdo přijde. No tak to jsem jako neslyšel. Já? No. Ale my to slyšeli. A slyšeli jsme také další skvělé vystupující. Třeba skupinu Flashback, oblíbené trio Maxim Turbulence, či Petra Koláře s kapelou, který hrál až do sednění. Ještě spí a spí a spí, zámek šíří.